Příští zastávka, Pisárky. Zastávka je na znamení. Když bude výluka, vlastně je, tak já ji vypnutý tunel. Veškeré signalizační zařízení, jako cudí. Takže pojďme na dole, jak se říká. Příští zastávka Lipová. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Výstaviště, vstup, Grand Park. Zastávka je na znamení. Máme zde ty svatoušky. Máme tak nějakou slizí. Thank you.